Ne, stojíš u prosinče, hoví. Bali sa hore. Dobre, kumalo to. Dobre, Bčko. 6-1, 6-1. Tady? Áno. Tady? Áno. Nevadí, kúpo si bíkovi. Doprava. Zpátky, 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 zpátky. Stop. Doprava. Myšina, bo... Dečku, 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 dečku. Dobre, ideme. Nemáš bombu? Kde je? Už máš bombu, dobre. Poď rovno. Myšel viacej doľava. Dobre, doprava. Rovno. Poď, vieš, že dopředu, vieš, dopředu, Bčko, jdeme za trak. Jo, to je Ačkový ten. Ačkový, ano. Aha, jsme za traka někde. Jo. Mě trošku míš dolů, už to prošel. Tak jdeme se to vydrav. Ty jsi na levo útraku a on plentuje na defaultu. Můžeš trošku doprava, míš doprava, on plentuje. A musíš na trak, na levo, skočit, na levo. Jsi za trakem, furt, nevadí. On šel doleva, doleva. Ne, stojíš uprostě něčeho jiné. Palí se hore. To je moc vysoko. Tak, dobré, doprava. Doprava, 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 ještě doprava, ještě doprava. Nižšie? Dole, dole, dole. Doprava. Aaaa! Pojde, pojde, stoj, stoj, stoj. Stoj, stoj, stoj. Doprava, doprava, Mir, doprava. Doleva trošičku, trošičku, doleva. Nooo, teď střílej! Až, máš mnoho. Dali nám mám tát. Neviděl nás bombu. Neviděl nefohlet. Vyhrali jsme. Dobrá práca, bysty. No, možná F3, zkus na oba. Já nevím, kde je F3 tady. Jo, teda má nabindovaný, nevadí. No. Si má boje tom Bčku. Co? Prstení, prstení tlač. To bylo koho. Nevadí, výskep, výskep, výskep. Ještě víc doprava. A trošku níž. A zůstaň takhle, no. Ještě trošku níž. Tlumší. Ještě trošku níž. Nice, a takhle zůstaň. A já ti budu říkat, teďkon jsi na schodech úplně vlevo a prostě koukáš na jakoby tam, jak máš ten headshot na pravý straně. Prostě úplně průběh do sajtu máš v pohodě. Když půjde plantovat. Pa, Miško, Miškou. Trošku doprava choď. Rovno, pojď rovno. Já jsem Scream, one topy. A vyšel ti už, doprava, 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 trošku Miš. No, doprava, doprava. No a tři, tři, jenom tři, pomalečku, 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 on se snižuje, no, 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 ještě, ještě, má málo, doleva. On skáče jak retard. Doleva. Tam běž dopředu. Musíš dopředu výkon. On ti utekl na banán. Moc moc to vyhocelo. trošku vyššie. Ještě kusoček a chod doleva. Dobre, dobre. Pozráš na bombu priamo. Magore. A držečko. Dole, ještě musíš trošku sníž. No, a drž to. Ještě, čo? Ještě, držku dolů. No, máš to. Nestřílíš. On nestřílí, je to tady. Prohrali jsme? Jo, jo, jo. Aha. Ko? Rovno. Oni padli do schodu. Dobre, esko, iba esko, nehyb vôbec Myšov. A čupni si. A Myšku trošku vyššie. Vieš, priamo na bombu. Oni sú schovaní na schodu. A doprava, ako Myš do sajtu, chceš na schody zase. Chceš schody, doprava, doprava, Myš trošku. Jsi za trakem zase, úplně v rohu za trakem. Plentnuš? Jo, plentnu už dávno. Aha. Ještě doprava, jdeme doprava, jdeme doprava, doprava, doprava. No. No, vyhrál jsme. To ještě ne, ale. Já jich ani nevidím. A výbuch je to. To vybuchlo. Já, jako i těžičku těžší, jako já. No, to je být vůbec ty schody. Máš ho. A dva, dva. Ještě doprava, doprava, Myš, doprava, Myš. Asi za trakem, jak jsem věci vyšel. Koukáš na banán. Na, no. Trošku níž. Myš? No, teď koukáš do schodu. Teda do schodu, do vecka. Dvojte ve. Ideme znova. Doleva Myškou. Ještě kusoček. Ačko. A rovno. Jo, tak trošku Dčko. A rovno. Předtím jsi doprava. No. Trošičku doleva, trošičku doleva, doleva, doleva. Doleva ještě. A níž. Už vyšel, plentuje. No, ty máš tady cross, jen střílej. Střílej, střílej, střílej. A ah, vyhráli jsme. Easy, easy. Easy. Je to dobrý. Vedeme 3-1. To dobrý, to tak, to je easy. No. To je v pohodě. Pospáme nějaké čísla, než nám kup. Gano nepotřebujeme. Dobré. No, níž ještě možná. No, takhle zůstaň. Už vyšel, doprava trošku, Mir. Doprava? Ještě doprava.
Ještě doprava. Čup, čup. A pojď dopředu, pojď dopředu, čupe. A postav. Pohoda. Yeah, pod kontrolou. My jsme Tčka už teď, nebo jak to je? Ne, ti jde, poslední kolo podle mě. Dobré. Doleva, Ačko. Bčko. Doprava. No, dopředu, dopředu. A seš na kterým zase. Doprava, tak, doprava, doprava. Už plnitu, už plnitu. Šel na banán, šel na banán. Běr trošku níže. Níže, níže, níže. Strivaj, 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 strivaj. Dobré. Funguje to. To nejde, nejde vůbec. Jde dopředu. Doprava, doprava. Tam. O, už se prošel, už jsi za popelnicima. Trošku mě za sebe, směř. Doprava, doprava, doprava. Jsem sávka. No, a běž rovně a za hubu vyskoč. Jsi na popelnicích, dobré. Doleva se to je 80. A běž rovně, no, běž rovně, běž rovně. Vyšel jsi, sorry, doprava mi trošku. Jsi zatrakan teďkon. Teďkon přímo zatrakan, když slučíš, nice. Trošku doprava. Dobré, večka, večka, večka. Pohodě. Koukáš no, na prsty, ale pohodě, už nalevo trošku, trošku nalevo. Ještě víc nalevo. Ještě víc nalevo. No, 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 střílej, střílej. Nice, vydali jsme. Jsou lepší. Jestli se musí počítat. Dva, dva. Trošku doprava, Mirš, doprava, doprava, doprava. No počkej, jsi se nedostat, jsi se nedostat. Doprava, jenom, myslí, doprava, trošku. Ano, a níž. Rovno, rovno, rovno. Míšo, doprava. Doprava, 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 doprava. Zprávo, 45 stupňů doprava. Zprávo se tak 5 stupňů, to nevadí. Ještě doprava, doprava. Dobré. Teďkon koukáš za side, jsi úplně za traku, jsi nalepený na traku a koukáš doprava za side. On skáče na defaultu teďkon. Trošku doprava. No, běž rovně, běž rovně, běž rovně, běž rovně. OBB, jo. Ale doleva, teďkon koukej, doleva, doleva, doleva. No. Dečko, dečko. Tak, a teďkon koukej doleva, koukej doleva. Ještě dečko. No, doprava, doprava, doprava. Čekej, on půjde na banánu, če? No, střílej. Napravo, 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 napravo. Ne, esko, esko, čekaj, čekaj. Hlava dole, si návod, když ho na hlavu čeče. Dopředu a pak doprava. Pokud doprava, hej. Doprava, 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 doprava. Už se zjistil, protože ty, no, stůj, stůj, dolů, dolů, trošku, trošku níž. Co doleva, do rohu, jako, no, no, no. Dobrá, dočuješ, dočuješ. Parkour! Nevěděl se trafit. Na čas triot. Dečko. Ne, tak Ačko. Bež, bež dopredu, bež někam, to je jedno, to ne. Zadu za, trošku doba. A on třeba prostě. On ta bomba je takový. On prostě ho skáká, on prostě ho skáká. Dobrá, ale to musíš defuzovat. Ne, prostě budem to, budem plantovat a budem taky skákat. S nožem.